Ahoj, jako každý pátek 13. máme pro vás otevřený veškerý stanice v našem olomouckém kraji. Můžete se nás na cokoliv zeptat, vyzkoušet si věci, sednout si do hasičského vozu. Můžete si prohlédnout a osahat naše proudnice, hadice, anebo se podívat, co máme ve vozech. A rozhodně pátek 13. bude skvělá zábava. Přijďte, jste vítáni. Nezapomeňte, pátek 13. u nás. Ahoj!